do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Teď budeme muset počkat, až se ten kreten objeví, kurva. Dostaneme se dovnitř někudy jinudy? Můžeš to zkusit, ale já si tady chvíli počkám. Jen pro případ, že se ten blbec objeví. Zasranej lenoch. Tak pojď ty blbče. Kde kurva je? Já toho chlapa zabiju, kurva. Fakt, že jo. Můžu vám nějak pomoct, pane? Jo. No tak kde on? On jde na kouřovej bauzal. On furt na kouřovej. Jo. On magor. Jo. Teď já dělám jeho práci. Tohle je na hovno. Potřebuješ s něčím pomoct? Kdo to sakra? Hej, tady nemáte co dělat, zmizte. Dělej, vážně, co tady děláte? Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Hej vy dva, pojďte se. Uklíďte ten zasranej bordel, opičáci. Máte v uších nasráno. Povídám, pojďte sem. Uklidte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jdem, holý. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce. Tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepoznaj. To kurva doufám. No na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistěnky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. Prosím, jděte pryč. Omlouvám se, to ode mě bylo sprostý. To teda bylo.
Já vám to nějak vynahradím. O tom pochybuji. Tihle dva jdou uklidit ten bordel. Bude to nejromantičnější. Bordel? Jo, ten bordel. Opravdu pochybuji. Tak jo, pojďte vy dva. A pak si můžeme zahrát na zadním sedle. Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadl. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi pětkrát nebo šestkrát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle uklidte, mrskněte sebou. Čuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Jo, pojď mi píchnout. A do prdele, kurva, žlutá, modrá, plus k plusu, červená a dohromady, mínusu, sakra modrá, výborně, fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. Přestaň to flákat a mákni. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zmizte. Fajn, teď na střechu. No, chlap jsem tam. Kde jste to sehnal? To je úžasný. A pardon, na to. No, já mám vědět. Hej, klídek, s tebou se nebavím. Čumíš mi přímo do ksichtu a ptáš se mě na hovadiny. To je Clemente. Mohli jsme ho sundat, kdybych měl bouchačku. Jo, a za dvě sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Sakra, není jsem zvyklý na takovou námahu. Proč tady, kurva, je tolik zasraných schodů? Mám tě snad odmíst? Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je pěkný. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle dva kousky. Díky. To nic. Musíme se dostat k tý umývací plošině. Pojď. Oba dva. To byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se. To nebo ti propadnu. Klemente ho, chlapi. Tak je vyhneme. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to.